Ahoj, já vás vítám u videa, které je zaměřené na kompenzaci sedavého zaměstnání a ukážu vám 3 cviky, které můžete cvičit kdykoliv během dne, a to i v kanceláři. Posadíme se na židli, dáme si špičky od sebe a dorovnáme paty, tak abychom měli kotníky, kolena, kyčle, ramena v jedné přímce. Máme úhel minimálně 90 stupňů, to abychom si neničili kolena. Posuneme se spíše dopředu na židli, chceme vytáhnout co nejvýš páteř, takže se vytahujeme za hlavou, spouštíme ramena dolů, otvíráme hrudník a v klidu dýcháme do břicha. První pozice jsou ruce v týl, propleteme si prsty, dáme si palce a malíky k sobě a dáme si ruce za hlavu. Spíš nahoru než dolů, pokud si dáte ruce níž, budou vám chtít lézt ramena nahoru, což nechceme, chceme naopak stáhnout dolů k pasu. Hlava kouká před sebe, stahujeme ramena, lopatky a lokty nám jdou malinko vzad. Pořád se vytahujeme nahoru, tak aby byla páteř co nejdelší. Otevíráme hrudník, protahujeme prsní svaly a posilujeme mezilopatkové. Stáhneme ještě lopatky. Výborně a povolíme. Tak, klidně můžeme malinko vtáhnout břicho, uvolnit hlavu, protáhnout páteř. A jdeme po druhé. Vydržíme půl minutky, takže se nastavíme. Chodidla jsou celá na zemi. Kotníky, kolena, kyčle v jedné úrovni. Vytahujeme se do výšky, otevíráme hrudník. Lokty jdou ven, lopatky k sobě. Vypadá to velmi jednoduše, ale pokud máte zkrácené prsní svaly a slabé mezilopatkové, tak to pro vás může být těžká pozice, ale vůbec není těžké ji udělat několikrát denně. Výborně, máme půl minutky za sebou a povolíme. Tak, pojďme ještě jednou zakulatit celá záda, uvolnit hlavu a zase narovnat. Tak a dáme si minutu, takže pojďme znovu nastavit tělo, zkontrolovat. Ramena zůstávají dole, lopatky jsou u sebe. Propleteme prsty a držíme minutu. Dýcháme do břicha. Určitě cítíte, jak to jde s nás, tím pádem můžou jít lopatky ještě kousek víc k sobě, lokty víc dozadu. Budou to třeba půlmilimetrové pohyby, ale jsou důležité. Postupně pravidelným protahováním se krásně dostaneme do pozice, až nám to bude příjemné. Dýcháme, vytahujeme se nahoru, pořád si to tělo procházíme, aby bylo správně nastaveno. Ještě jednou si projděte, co vám dělají chodidla, palcová i malíková hrana na zemi, kolena jsou rovně, nejdou nám ani od sebe, ani k sobě. Vytahujeme se nahoru, otevíráme hrudník, lokty jdou ven a už jenom 3, 2, 1 a můžeme povolit. Výborně. Tak cvik číslo 2 nám posílí opět mezilopatkové svaly a ještě tricepsy. Krásně si upažíme, roztáhneme prsty. Co nejvíc zpevníme paže, zpevníme tricepsy, protahujeme si prsní svaly a svaly paží. Pojďme kroužky vpřed za palcem. 10, 9, 8. Máme roztažené prsty, celé paže jsou napnuté a povolíme. Pojďme ještě nastavit tu pozici, takže stáhneme tricepsové svaly, stáhneme lopatky a jdeme znovu 10, 9, 8, 7. Střed otáčení je rameno, takže kolik jdeme nahoru, tolik dolů, kolik vpřed, tolik vzad. Výborně. Zastavíme a otočíme palce dozadu. Ucítíme, že se nám ještě víc protáhnou svaly paže. Stáhneme lopatky a jdeme kroužky dozadu za palcem. Rameno zůstává dole. Pohyb vedou mezilopatkové svaly.
Dáváme si pozor, nechceme se takhle prohýbat, ale krásně držíme ten střed a pracují nám mezilopatkové svaly a tricepsy. 4, 3, 2, 1 a povolíme. Super, určitě už to cítíte, půjdeme ale ještě jednou. Pojďme si nejdřív zakulatit páteř, uvolnit hlavu a narovnat. Tak a pojďme po druhé. Srovnáme. Někdo nás za ty paže tahá od sebe a my pomocí lopatek je zase táhneme k sobě. Dopínáme tricepsy a pojďme kroužit. Klidně můžeme zrychlit. Zase záleží na tom, jak jsme schopni ten pohyb zkontrolovat. 10, 9, 8, 7, 1 a povolíme. Pojďme rovnou palce vzad. Protáhneme a chceme jít spíš nahoru a dozadu. Klidně si vyzkoušejte, že tady se vám ty paže tolik neprotáhnou a lopatky nemusí tolik pracovat. Takže chceme dát ty paže nahoru a dozadu. 10, 9. Celý cvik nám táhnou mezilopatkové svaly. Ještě 2 a 1. Super, povolíme. Tak a jdeme na poslední cvik. Židli potřebujeme, aby jsme se o ně mohli opřít, anebo můžeme zkusit nějaký parapet nebo jakoukoliv komodu. Tak opřeme se o dlaně. Nohy a trup svírají úhel 90 stupňů. Nohy jsou na šířku pánve. Jako první stáhneme stehna, vytáhneme češky nahoru a chceme překlopit pánev. To znamená, že vystrkujeme zadek dozadu a začnou se nám krásně protahovat zadní strany nohou. Stáhneme lopatky, dopínáme lokty zase pomocí tricepsů a zatlačíme dlaně do té opěrky. Dýcháme do břicha. Tohle je komplexní cvik, díky kterému protáhneme celé tělo v krátké době, proto jsem mu zvolila právě do tohoto videa, abyste ho mohli opakovat, kdykoliv si jdete třeba uvařit kávu. Stačí nám půl minutka, povolíme, uvolníme hlavu a ramena. A dáme si ruce na páteř, palce k sobě, lokty jdou do stropu. To proto, abychom mohli lépe stáhnout lopatky a ramena. Podíváme se dopředu a jako bychom pod něčím podlézali. Krásně narovnáme. Super, jdeme ještě jednou. Srovnáme základní pozice a jdeme od spodu, takže chodidla na zem, stehna pevná, češky nahoru. Překlápím pánev, chci se prohnout, stahuji lopatky, dopínám lokty. Hlava je v prodloužení páteře a zatlačím dlaně do opěrky. Dýcháme. Nádech a s výdechem uvolníme ruce, ramena, hlavu. Krk bývá hodně přetížený právě ze sedavého zaměstnání, takže hodně povolíme. A dáme ruce na páteř, palce k sobě, lokty do stropu. Zaberou nám zádové svaly a hezky se narovnáme. Výborně. Sjedeme si ty 3 cviky ještě jednou, abychom si je lépe zapamatovali. Posadíme se na židli, dáme si špičky od sebe a dorovnáme paty, tak abychom měli kotníky, kolena, kyčle, ramena v jedné přímce. Máme úhel minimálně 90 stupňů, to abychom si neničili kolena. Posuneme se spíše dopředu na židli, chceme vytáhnout co nejvýš páteř, takže se vytahujeme za hlavou, spouštíme ramena dolů, otvíráme hrudník a v klidu dýcháme do břicha. První pozice jsou ruce v týl, propleteme si prsty, dáme si palce a malíky k sobě a dáme si ruce za hlavu. Spíš nahoru než dolů, pokud si dáte ruce níž, budou vám chtít lézt ramena nahoru, což nechceme, chceme naopak stáhnout dolů k pasu. Hlava kouká před sebe, stahujeme ramena, lopatky a lokty nám jdou malinko vzad. Pořád se vytahujeme nahoru, tak aby byla páteř co nejdelší. Otevíráme hrudník, protahujeme prsní svaly a posilujeme mezilopatkové.
Stáhneme ještě lopatky. Výborně a povolíme. Tak, klidně můžeme malinko vtáhnout břicho, uvolnit hlavu, protáhnout páteř. A jdeme po druhé. Vydržíme půl minutky, takže se nastavíme. Chodidla jsou celá na zemi. Kotníky, kolena, kyčle v jedné úrovni. Vytahujeme se do výšky, otevíráme hrudník. Lokty jdou ven, lopatky k sobě. Vypadá to velmi jednoduše, ale pokud máte zkrácené prsní svaly a slabé mezilopatkové, tak to pro vás může být těžká pozice, ale vůbec není těžké ji udělat několikrát denně. Výborně, máme půl minutky za sebou a povolíme. Tak, pojďme ještě jednou zakulatit celá záda, uvolnit hlavu. A zase narovnat. Tak a dáme si minutu, takže pojďme znovu nastavit tělo, zkontrolovat. Ramena zůstávají dole, lopatky jsou u sebe. Propleteme prsty a držíme minutu. Dýcháme do břicha. Určitě cítíte, jak to jde s nás, tím pádem můžou jít lopatky ještě kousek víc k sobě, lokty víc dozadu. Budou to třeba půlmilimetrové pohyby, ale jsou důležité. Postupně pravidelným protahováním se krásně dostaneme do pozice, až nám to bude příjemné. Dýcháme, vytahujeme se nahoru, pořád si to tělo procházíme, aby bylo správně nastaveno. Ještě jednou si projděte, co vám dělají chodidla, palcová i malíková hrana na zemi, kolena jsou rovně, nejdou nám ani od sebe, ani k sobě. Vytahujeme se nahoru, otevíráme hrudník, lokty jdou ven a už jenom 3, 2, 1 a můžeme povolit. Výborně. Tak cvik číslo 2 nám posílí opět mezilopatkové svaly a ještě tricepsy. Krásně si upažíme, roztáhneme prsty. Co nejvíc zpevníme paže, zpevníme tricepsy. Protahujeme si prsní svaly a svaly paží. Pojďme kroužky vpřed za palcem. Pevné paže. Otočíme palce. 10, 9. Myslíme na mezilopatkové svaly. 3, 2, 1. Povolíme a dáme si ještě jednou protahovací cvik. Nohy srovnáme, zpevníme. Překlopíme pánev. Lopatky, lokty a zatlačíme do dlaní. Uvolníme ruce, hlavu. Ruce na páteř, lokty do stropu, pojďme se podívat dopředu a nahoru. Já vám děkuji, že jste se mnou cvičili a věřím, že jste zase o něco lépe poznali svoje tělo a především to, že správný pohyb je pro život nezbytný. A já se budu těšit u dalšího videa.